se musím přiznat, že jsem byl tak nějak jako asi přemluven, když sám sebe jsem přemluvil na Cyberpunk, takže si to budu pořizovat a budu to hrát a budu to vlastně i streamovat, takže od čtvrtka bude Cyberpunk. Já jsem to nějak nesledoval moc tu hru, až teďka vlastně od včerejška jsem se na to nějak začal pořádně koukat, protože já nevím, mě přijde takový to jako, hele, já chápu, že na to lidi mají, jako že jsou lidi strašně vyhypovaný, teďka jsem někde, teďka, kde jsem to teďka četl, lidi jsou prostě vyhypovaný na tyhle hry a já to chápu, já to těm lidem strašně přeju, protože já toho sám nejsem schopen. Já prostě od nějaký doby nejsem schopen tohle týhle úrovně hypu a být do ničeho tak zažraný, že to sleduju od prvních oznámení, od prvních obrázků a ukázek a všeho možného. Já nejsem, prostě už jsem moc starý a cynický na tyhle věci. Těm lidem to přeju, kteří jsou z tohohle takhle nadšení. Ale já toho prostě schopen nejsem, takže většinou čekám, co se týče těchhle z těch nějakých, tohle zapálení se do něčeho, až řekněme na poslední chvilky, protože pro mě to nemá cenu do toho nějak zabředávat. No a teď já jsem tady ztratil ten článek, to mi teda řekni, kde to bylo. Chystáte se i vy vydat do nočního města a zahájit svou pouť ve světě, kde vaše tělo může zvládnout prakticky cokoliv, tak to si kurva pište. RTX 3080 a 4K monitoru jsou na cestě. Jo, tady borec. A dostal teda 7 plusů a 7 mínusů. A někdo mu psal, že kouká, že tady spousta lidí, co mu to nepřejí, závist je hrozná věc. Asi spousta lidí prostě, já nevím, jestli mu lidi nepřejou třeba takový to jako nadšení do té věci, že opravdu zapálili a protože spousta lidí, si myslím, že spousta lidí přeje těmhle s těm vyhypovaným věcem neúspěch, aby se ukázalo, že prostě to není tak dobrý, jak se říká tohle z toho. Ale to už je hold prostě taková ta natura. Tady týpek prostě se na tu hru těšil, takže upgrade kompu odkládal na poslední možnou chvíli a místo 2080 SK, což já jsem kupoval v dubnu, že jo, tak má 3080. Místo 2K monitoru nakonec přišel na 4K monitor a komponenty mu dorazí teďka v den vydání hry, takže prostě úplně dokonalá kombinace, jo? Tak prostě takovýhle nadšení a bych si přál opět mít, ale prostě nemám, takže hold, jsem čekal do posledních několika dnů, konkrétně do včerejška, kdy jsem začal oblížet jako co a jak, kdy vyjdou první recenze, protože to je asi to, sice současný jako média herní a recenze jako nic moc to není, většinou to vypadá buď to, že to je zaplacený a že to je přehnaně vysoký hodnocení nebo přehnaně nízký hodnocení, ale nebo prostě ty lidi hodnotí kraviny, což se ukázalo i jako teďka, tady někde mám zase výňatek z článku, kde prostě recenzentka mi přijde, že hodnotí ptákoviny naprostý. Recenzentka GameSpotu dala jenom 7 z 10, což je jedno z nejnižších hodnocení vůbec. Zatím většinou to bylo 5 z 5, 4 z 5 a 9 z 10, 10 z 10 a tak dále. A ona chválila herní mechanismy, vedlejší mise a postavy, ale kritizuje technický stav hry a nekonzistenci začlenění různých kultur a prostředí, které jsou prý nepřesné a urážlivé. Jako fakt? Je to sci-fi svět. Je to prostě vymyšlený svět. Svět, který si někdo vymyslel, někdo ho má v hlavě, někdo ho dal dohromady a je podle jeho představ. A v jeho představách je nějaká ta kultura, nějaký to prostředí takový a makový. Ale prostě tady slečně se asi nelíbí, že to není tak, jak by si představovala ona. Mi přijde tak absurdní tohle jako by vyzdvihovat jako nějaký negativní prvek v té hře. Nebo upřímně jako nevím, uvidíme, že jo, jak to budeme hrát pak, ale hlásat jako, že dát 7 z 10, ok, kritizovala ještě technický stav hry. Jo. Buggy tam prej jsou, konzole je tím nejvíc postižená, smůla, suck it, PC Master Race, ale prostě nepřesné zobrazení kultur ve sci-fi hře, jako fakt.
co jako příště budeme kritizovat Star Wars, že písečtí lidé nemají dostatečné zastoupení v Senátu galaktickým, nebo what the fuck? To je jenom tak, jako jsem tady na to narazil, že by to přijde jaký strašně absurdní. Ale jinak recenze jsou super, koukal jsem i na nějaký komentáře, jako nejenom z těch takových těch typických médií, GameSpot a IGN, ale prostě na Metacriticu, nebo spíš OpenCriticu, že to vypadá velmi, velmi dobře, velmi, velmi solidně ta hra. Což znamená, já si to za poslední, no, než mi přijde do čtvrtka vyplata, tak to budou v podstatě veškeré mé peníze. Většina teda půjde od vás, takže vám děkuji, půjde ze sabů. A já se všechny tyhle věci, co jdou do streamu a ať už vybavení nebo hry a takhle snažím brát právě z toho, že vy jste přispěli, tak to vracím zpátky. V podstatě všechno. Takže to půjde většina, protože tam nemám zůstatek komplet, ale půjde to všechno do Cyberpunku. Že uvidíme, no. Ve čtvrtek, ono bohužel mají vydání tak úžasný, že to vyjde ze středy na čtvrtek. Ze středy na čtvrtek o půlnoci. To znamená, lidi, kteří se věnují streamování, tak zase to budou moct streamovat, že jo, celou noc, řekněme. Respektive od rána. A my prací povinní hold budeme muset až později, což já jako nejdřív, já prostě nemám čas v práci, po práci, pak ještě se psama, pak ještě něco nakrmit, takže nejdřív jako od 6. Nejdřív od 6. Helejte se, já než to vůbec dohraju do poloviny, tak všichni už to budou mít jako dohraný dávno, že jo? Protože myslím, že trošku byli lidi zaskočení a překvapení z té, což byl další jako prvek, proč jsem nakonec se rozhodl, z délky té hry. Ono to není zas tak dlouhý. Ona ta hlavní story, ten hlavní příběh, ta má asi takových zhruba 25 hodin nebo něco, jo? 25 hodin, takže to není zas tak dlouhý. Není to žádný Witcher 3, což je fajn, protože já bych u toho strávil půl roku, kdyby to bylo takhle dlouhý s těma svýma tady mýma krátkýma streamama. To znamená, že to je docela pozitivní, aspoň pro mě. Ono plus vedlejší mise a všechno možné, je to open world, je to otevřený svět, takže tam se dá dělat spousta asi věcí dalších a tak dále. Můžete se projít pak s jinou postavou a bude to jiný a tak dále, takže to může být docela zajímavý, ale jo. Ale rozhodně to hrálo ve prospěch, to, že to nebude zas tak dlouhý. No. Takže všichni budou mít názvu streamech hardcore obtížnost, prostě finále, a já budu mít normální obtížnost, pohodový průběh, právě začínáme.